Budu se snažit zkombinovat právě nové dvoudimenzionální materiály, jako například grafen, fotografen a podobné, se stavebními kameny živé hmoty, jako jsou například proteiny, nukleové kyseliny. A cílem je pochopit, jak tady ta molekulární stavebnice může fungovat, jaké si molekulární lego chcete-li. A následně na základě těch pochopení těch principů vytvořit nové vysoce funkční materiály, které můžeme využívat například jako senzory, nebo pro molekulární dolování. Ty materiály by jednou mohly směřovat k tomu rozhraní mezi živou hmotou a řekněme elektronickým obvodem, něčemu, co je velmi blízko ke kyborgu. Já si myslím, že bychom měli určitě my ocenění a i celá společnost vyseknout hlubokou poklonu před lidmi, kteří dávají soukromé peníze do podpory vědy, zejména základní vědy, protože to je něco, věda tady stála dlouhou dobu v koutku z širšího společenského zájmu a to si myslím, že by se mělo velmi hluboce ocenit ve společnosti, že podporují vědu a podporují zájem o vědu, zejména u mladých lidí. To si na tom nejvíc vážím.